Ahoj lidi, tam se další video o vybavení do přírody. Respektive dneska to bude spíš o nožích, ale bude to o nožích do přírody. Už před pár lety jsem zaraz zjistil, že asi nemá cenu tahat, když jdete prostě na vejlet nebo i na nějaký trek, nemá cenu tahat nějaký velký těžký nůž. Nemá ani moc cenu tahat zavírák, ale prostě spíš nějaký malej, lehký, pevný nůž. Spousta lidí teda na triky ani jako nože nebere, ale myslím si, že prostě není špatný jako něco mít, není špatný něco mít, jestli chcete uříznout salám, uříznout chleba, nebo třeba udělat kolík ke stanu, k plachtě, no třeba když jako natahuji hamaku mezi takový ty smrky, kde jsou jako suchý ty spodní větve, tak prostě občas potřebujete tu spodní větev jako ulomit a ona vždycky jde ulomit líp, když ji prostě trošku jako naříznete. Jo, takže prostě není špatný mít nějaký nůž a myslím si, že stačí prostě nůž kolem 100 gramů. No a o tom na tom bude dneska video. Jo? Chtěl bych vám ukázat prostě svoje nože, které jsou víceméně do těch 100 gramů. Tak nějak na střídačku je beru, zkouším prostě větší či menší univerzální nože, dají se dát na krk, dají se dát do kapsy. Vlastně když je dáte do kapsy, tak ani jako nikdo neví, že prostě máte u sebe nůž. No tak jo, tak vám je ukážu. No, takže jak jsem řekl v úvodu, vlastně ty moje požadavky, nebo hlavní požadavky na ty nože, tak aby se vešly do kapsy, aby případně ani nebyly vidět, aby měly nějakou určitou dílku, jakože třeba 7 cm je za mě ideál, a aby byly lehký, abych je prostě v té kapse necítil, aby zbytečně prostě netahal nějakou váhu a zároveň teda výhoda, aby se dali dát na krk. Jo? Než bych nosil na krku pořád, ale prostě když se jdu lehnout do spacáku, tak si ten nůž povisím na krk, přijde mi tam takový dostupnější a zároveň jako mít nůž v kapse, když spíte, tak to asi taky jako není úplně dobrý. S tím teda souvisí to, že jako taky chci, aby v tom pouzdře seděli dobře, aby se mi prostě sám, když ho mám, když ho mám na tom krku, tak aby se mi sám nevysunul, že jo. No tak možná rovnou začnu tady s tím letím. CRKT, takový perský styl, já nevím přesně, jak oni ho nazývají. Jo, za mě docela univerzální, já jsem si ho tady, vlastně zesílil jsem si tu rukojeť paracordem, prostě jednoduše obmotal, drží to tam, je to mnohem lepší uchop. Trošku jakoby taková nevýhoda, nebo s čím se setkám u těch malinkých nožů, jo, že mají prostě jako malou rukojeť, že jsou i relativně tenká rukojeť, samozřejmě, aby se dobře nosili, tak to je super, ale potom, když je chcete použít a trošku víc zatlačit, tak ta rukojeť je až moc tenká, jo, takže proto třeba tady ta omotávka a hned ten nůž je prostě jakoby silově dobře chytné, že se vám v ruce jakoby nějak jako nevyklá a prostě fakt ten klacek jakoby můžete uříznout. Jo? To je asi jako hlavní důvod, proč prostě řešit tady nějakou sílu té rukojeti. Ale nějak teda jakoby za mě prostě zase lehkej, prostě použitelný nůž, dá se pověsit na ten krk, dá se nosit prostě v kapse a tou šňůrkou to mám zase v té kapse zajištěný, aby mi prostě nevypadl a aby třeba byl i jakoby v nějaký vejce, aby trošičku koukal z té kapsy, abych ho mohl jako jednoduše prostě vzít a vytáhnout. Tak, takže to byl tenhle ten, možná snad asi můj nejoblíbenější CRKT. Mám tady, myslím, ještě jeden. To je série Minimalist. A to je vlastně jeden z těch možná prvních, možná inspirace k tomhle tomu. Ale je zase moc krátký, jo. Vy si tím prostě ten chleba, možná skoro ani ten salám jako neukrojíte, ten má myslím kolem 5 cm ta čepa, takže za mě je hodně malinký, ale jako ten klacek prostě přeřízne, tady zase trošičku, ten uchop je jako dobrý, že jo, u těch nožů, ale když prostě máte jako silově zabrán, tak se vám to prostě přece jenom v té ruce trošku protáčí, takže, ale jo, jako fakt malej lehký nůž, použitelný, pokud prostě nepotřebujete úplně vyloženě na potraviny, tak klidně, tohleto. No, nůž, který jsem si myslel, že budu jako hodně používat. Mora, inspirace, že jo, všichni bushcraftáci prostě mají moru. Tohle je ta zmenšená verze, ale no, úplně mi to prostě nepadlo, jo, protože přece jenom jakoby, jak má tu ruku věc silnou, tak do kapsy úplně nedáte, prostě trošku překáží, i na tom krku překáží, jo. A nakonec zase prostě docela krátká čepel, která je možná dobrá na vyřezávání.
práce se dřevem, jo, OK, ale zase na ty potraviny to jako úplně není, prostě zbytečně tlustý. No, takže to se úplně jakoby u mě teda nesetkalo s úspěchem, ale pokud fakt si jako rádi řežete do dřeva, tak jako proč ne. No, tenhle ten vlastně moc nenosím, protože mi to pouzdro přijde zbytečně jako masivní, zbytečně velký. Je teda hodně placatý, takže zase úchop není ideální, ale velká čepel. Jo? Velká čepel a při nesilový práci tak jako pěkně padne do ruky. Takže já ho spíš používám jako takovou zálohu, když můžu, když to prostě netahám po horách, když to můžu hodit do batohu nebo mám to v autě, tak prostě beru tenhle, protože prostě vysoký plochý výbrus a univerzální je vidět, že prostě jsem ho používal při nějakým grilování. Jo, prostě. Mám ho rád, ale jakoby úplně denně ho neberu. Jeden z těch důvodů je prostě, že ta rukojeť úplně jako nevydrží tu prostě silnou práci. Tak, jedna nějaká no-name čína, ale mám ho rád, jo, jsem s tím spokojený. Sice v D2, takže trošičku rezne. Je možná není špatný si spíš teda vybrat jako nějakou nerezovou ocel pro tyhle ty úderové nože, který víceméně hodíte do kapsy a neřešíte to, jo. Tak prostě nerez, jo, než D2. Tohle je každopádně D2, ale líbil se mi ten tvar. Prostě univerzální a ta rukojeť malá, krátká, ale zároveň masivnější, takže ten prostě úchop je prostě plnej. Celkem i v tom pouzdře sedí dobře, jo, to víceméně sedí všechny tyhle ty, co ukazuju, takže jako zase, jo, i s pouzdrem prostě malej nůž. No, můj favorit. Vlastně nůž, který mi přišel teda dneska, jsem teda od něj moc jako nečekal. To pouzdro je takový, že nevím, co si o tom myslet, jo, jako zatím ho nemám uspůsobený nějak, abych ho mohl nosit v kapse, jo, do kapsy ho hodím, jo, on se určitě jako sám neotevře, v tom pouzdře sedí dobře, je i malej, takže jako do té kapsy zapadne dobře, ale nevím, jak bych ho jako jednou rukou úplně prostě tahal z té kapsy, jo, přece jenom musím si pomoct. Mám tady ještě krytku té špičky, ale je to fakt jako malinký příjemný nůž, jako úchop tak tři prsty, ale zase jak je taková baculatá ta rukojeť, tak mi tam prostě dobře sedí, jo, a dokážu si představit jako prostě silovou nějakou krátkou práci. Čepel ale jako není malá, dutej výbrus, nevím, co to je za ocel, jo, ten už prostě stál 200, takže jako od toho to asi jako čekám, ale vlastně i s tím pouzdrem váží 70 gramů, takže tak, jak je, pokud bych ho prostě vyloženě chtěl mít v kapse jen tak, a nebo bych ho chtěl mít v batohu prostě jako zálohu, tak jako se mi líbí, jo, tak mi přijde fakt jako použitelný přesně tady na ty účely. No, moje oblíbená čínská značka Sanrenmu, tak ona dělá zavíráky, ale dělá i jako pevný nože. A já teda jako dva mám, tenhle se mi líbí v tom, že je jako hodně placatej. Ta rukojeť samozřejmě je taky placatá, jo, takže silově to úplně není ono, ale spravila by to nějaká omotávka. Každopádně fakt jako placatej a čepel jako pěkný, plochý, vysoký výbrus. Jo. Takže jako za mě prostě zase nůž, který se mi líbí, dobře sedí v tom pouzdře, dá se dát na krk, jediný co tak ta rukojeť, takže jako pokud fakt jako chcete řezat do dřeva, tak to prostě pocítíte, ale v nouzi a na potraviny jako je super. Je to ale kompromis. Stejně tak je teda kompromis i tenhle ten druhý model od Sanrenmu. Tady úplně nevím, co si mám myslet jakoby o tom pouzdře, že má tady ten popruh, protože to není moc praktický nošení, když máte bagel, nebo tuhletu, no prostě, že to nosíte na opasku přímo. Já ty nože vždycky hodím jako do kapsy, jo, fakt na opasku nenosím. Dá se pověsit na krk, jo, má tady prostě dírky, takže dal by se nosit na krk. Dal by se ten popruh sundat, protože on i docela dobře sedí v tom pouzdře bez toho cvoku. Tak, ale já už jsem ho, myslím, ukazoval, ten nůž má dvě nevýhody. Jak je to tady hodně vybraný, ta rukojeť? Tak se prostě nedrží úplně dobře, jo. Je to rozhodně lepší než ten předchozí model, ale není to prostě pořád ono. A tady
tady ta pata toho ostří, tak se bojím, že se říznu. Jo, takže takový dvě negativa, jinak prostě velký plochý výbrus, ostří čepel prostě větší než ten předchozí, fakt jako velký, lehký nůž, takže klidně hodit do bágu, nebo pokud ho chcete nosit na opasku, tak prostě tenhle ten je určitě dobrá volba. No, zase nějaká no-name čína, ale jsem s ní tedy hodně spokojený. Tam vlastně byl tenhle ten kovový klip, který se dá se to nastavit, jak chcete vysoko. Já jsem to zkoušel na kapse, jo, že ten už mám v kapse a tohle je vlastně za hranu kapsy, takže kouká jenom fakt tady ta část, ty rukojeti. Funguje to dobře, o tom noži jsem vlastně skoro ani nevěděl. Celkem je trošku těžší, přes 100 gramů to určitě bude, ale jako by nepomoc. Jo, velký plochý výbrus, pěkná, univerzální, docela silná rukojeť, jo, takže jakoby za mě tohle to je zrovna teda docela jako ideál. Já si myslím, že ten nůž by jako docela vydržel i nějaký bití prostě, jo, že jako že nějakou tu jako hrubší práci se dřevem by vydržel. No, takže za mě jako dobrý doporučení, pokud teda fakt chcete se už jako pustit do nějakého trošku bushcraftu. No, dá se pověsit na ten krk, měl jsem ho i na krku, případně teda ta spona z toho pouzdra sundat, jo. Takže jakoby můj oblíbenec, ale zase tak ho nenosím, protože většinou teda ten bushcraft nepraktikuju a asi úplně jako nejčastěji nošený teda za mě, jak je tenhle ten Cold Steel. Dá se sehnat taky na nějakým čínským shopu, ale tam mají teda většinou kopii, která má dutej výbrus a tenhle ten má teda Scandi výbrus. Je to takový ostřejší Scandi výbrus, už jsem zjistil, že když jsem fakt jako hodně tlačil toho dřeva, takže se to ostří, jo, jako trošičku ohlo, jo, je to prostě možná spíš jako lovecký Scandi, než prostě nějaký bushcraft. No, ale třeba právě na ty potraviny to je jako lepší, že jo, když máte prostě ostřejší ten úhel na tom ostří. Takže ale je to nůž prostě, který jako není to vlastně kompromis, jo, protože je to prostě asi 10 cm čepel, plná rukojeť, musel jsem si tam teda udělat omotávku samozřejmě, ale jo, když prostě trošku pominete to, že to jako nevypadá úplně super, tak je to prostě praktický a je to jednoduchý si takhle ten nůž vylepšit. V pouzdře sedí dobře, můžu ho nosit na krku, jo, pořád je docela placatej a v kapse mi taky vůbec nepřikáží ani o něm. Nevím, a když potřebuju, tak prostě ho jakoby vyndám, použiju. No, to je vlastně teda všechno, jo, to jsou jako nože, které jsem si sem přinesl. Víceméně téměř všechny jako jsem používal, některým se teda vracím jakoby radši. No a je to na vás, který si vyberete, jo, samozřejmě můžete mít zavírací nože, nebývají ale třeba o moc lehčí, můžete mít třeba nějaký Victorinox, určitě stačí, ale jako když prostě potřebujete jako fakt jako zabrat, tak prostě ten zavírací nůž může trpět, ale tyhle ty nože jsou na to dělaný. No tak klidně mi dejte do komentu nějaký prostě váš typ, jo, protože těch malých nožů je prostě mrak a i příběhně třeba nějaký tuhej, pevný zavírák. Tak jo, díky za sklidnutí a těším se do dalšího videa. Mějte se. Ahoj.